Nazdar lidi, tady je Arný, Arnagal a já vás vítám u dalšího videa ze hry Call of Duty Black Ops 2 Multiplayer. Dneska se koukneme v našem Talk and Play na nový datadisk a poslední ke hře Black Ops 2 a to je Apocalypse. Je to tento velmi jednoduchý, přidal spoustu zajímavých map, ještě nevím jaký ani pořádně. Nějak jsem se na to extrémně nekoukal. Přidal spoustu zajímavých map, plus přidal samozřejmě zombie mapu, na kterou se taky vrhneme, já se na ní vrhnu hnedka potom, co dotočím tohleto video. A dneska to bude takový pohodovější, protože nevím, mám takovou zajímavou veselou náladu. Tak si k tomu pustíme nějakou hudbu, abych tady celou dobu jenom nekecel já. Tak jo, tohle jinak výběr ode mě, je to výběr z, to už nějakou dobu starý. Dělal jsem ho vlastně, když jsem začal poslouchat dubstep nehorázně moc, tak jsem si namixoval takhle výběr, je tam dubstep, DMB, ke konci je tam snad úplně všechno, já poslouchám všechno. Je tady elektro, dreamstep, nevím, je tady progressive house, to ani nevím. Tak jo, takže ten si pustíme k tomu. A já doufám, že budu slyšet, protože... Nevím, trošku se toho bojím, že nebudu slyšet, ale když tak to natočím po druhý, no, tak stane se prd. Takže fajn, já se jinak připravím, protože hrál jsem jednu hru v Afghánistánu někde. Už. A celkem se mi to tam líbilo, takže fajn, máme to tady připravený. Tady mám když tak naštvávací klásu, kdyby to nešlo. Tady mám ještě jednu klásu, kterou si můžu prakticky předělat. S balistou se mi běhat moc nechce. Ovšem se submachine gunem taky ne. Tak to nechám zatím takhle, já ji udělám. Rename, tečka, tečka znamená, že vlastně ta klasa se nedá moc používat, takže fajn, takže si dáme mošpit. Ano, nás to hnedka hodí do hry a bude to pod Domination. Vypadá to fakt hezky, ta mapa. Bohužel neznám konkrétní teďko detaily nejnější. Taipei, Taiwan. Chtěl jsem si to jednou zkusit jakoby sám, že bych jenom hrál a nic si předtím nenašel, jako ne, velký věci. Vím hodně věcí o těch zombíkách. Tam jich je strašně moc a jsou hodně zajímavý ty zombíce, jako ty zkusíme určitě a bude to luxus. Mimochodem snažím se v budoucnu nějak zprovoznit livestream na YouTube, že bych livestreamoval někdy. Vím, že mám málo lidí na YouTube na velký livestream, úplně mega velký. Ale to mě nevadí a stejně to video tam zůstane, proto to chci na YouTube, protože když to dám na Twitch a z Twitche to pak dám sdílet na YouTube, tak prakticky to video je velmi nekvalitní, přestože je to 720p. Hiky a jej. Kurňa, tak to jsem trošku podělal. Všimněte si, no, vy si toho nevšimnete, ale předtím než jsem šel do této hry, tak mě to fakt šlo. Ty plechovko. Jsem ty srabekulovej. Tak. Trhni si. Trhnu mě. Tak já trošku změním arzenál. Se taky pobavím. Tak jo, kempovací... Kempra nejáme. Kempovací je snipera. Jsem chtěl říct. Ale vzadu jo. Trhni se ho. Ach jo. A to je fakt blbý, já jakmile nenahrávám, tak by to jde úplně luxusně. Jako po dlouhý době jsem zapnul Black Opsy a říkám, tak jo, tak asi budu lamit, dával jsem to krásně. Ty vole, já jsem takový prase, že si lehnu. Blbý je rychlý tlačítko na myši. Rychlý. Žhavý, odkýs. Lehni. Ne. Zkusíme zpátky mojí bývalou oblíbenou klásu. Myslím, kdyby mi to s ním moc nejde. To je tref se. Já jsem se ani jednou netrefil, děláte se mě srandu. Zkusíme mojí druhou nejnižší oblíbenou klásu. Tak jo. Jo, dobrý, to už je lepší. Tak, fajn. Já budu vraždit. Teda, mi to šlo. Unknown soldier.
jsou nejlepší. Většinou jsou to másla anebo rusáci. Takže másla. Jo, ale dal jsem aspoň kilo. Tak fajn. Tady hraju teďko s těma klasama, ale nevadí. Nicméně jak vidíte, teďko abych začal teda zhodnocením map, tahle ta hodnota. On má předobědnaný určitě ghosty, proto má tu placku dole, ten emblem, je to jasný. Tahle ta mapa se mě hodně líbí, připomíná mě to... Tak, pojď ty plechovko jedna. Připomíná mi to jednu mapu z Warfare 3. Teď si absolutně nespomenu na jméno, ale taky byla takhle v džungli. Tak. A byla to jedna z mých oblíbených a tohle to je také celkem dost hezká mapa, jako líbí se mi. Úplně luxusní. A je to Taiwan. Já jako, já vím, co se to řekne pred, ale prostě líbí se mi, tady je to úplně krásný. A jo, tahle ta mapa se mi opravdu povedla. Až na to, že já momentálně mám nějakou disproporci v ruce. Můžu dělat spoustu zajímavých věcí. Třeba hrát. Pořádně. Ty prase jedno. Tak. Tak fajn, ještě jedna ze starých klas. Já jsem měl teďko dlouhou pauzu. Moc jsem nehrál Black Opsy. Není. Já to říkal. Já, ale ani to si oba. Já se schovám za auto, on mě stejně zabije. To je strašný. To jsou hackři. Prostě cheater, cheater. Všichni jsou cheatři. Jsem cheater, ty seš taky cheater. A to prase, co po mně šije, je taky cheater. Teď to říkám, je to cheater, všichni jsou cheatři. Ty vada. Tak já doufám, že teďko místo hudby nepřijde reklama. Ne, nepřijde. Oh yeah. Trošku se navíc líbí s tou hudbou. Navíc já můžu si dávat, co chci do videí od Black Opsu, protože prakticky tam může být obsah třetí strany. Switching? Sides? No? Really? No? You think? Nice campers. Jo, to je pravda. Ne, píchat neumí. Strašný. Ty my jsme jako malý uměli píchat. On to neumí ani jako starý. Strašný. Já nevím zase střílet, no, ale takhle zase umím píchat. Zatím si někdo v týmu nestěžoval. V kudličku jsem dobrý. Jsou taky. Dobře, House Camper. Jsem odběhl dřív, než jsme vzali to. Drbu se nám nosle, jo. Tak, pojď sem. Něco čekám, jako třeba, že vyleze. Tak asi ne. A to naše, fajn. Super, první kill z tohle zbraň. Tam jsem neměl možnost, protože tam jsem se ani za ty pytle podělený nemohl schovat. Tak jo. Ale vidět, že vývojáři map se zdokonalují, protože tahle ta mapa už je konečně nějaká mapa, která stojí úplně se vším za to. Co tak blbě řeknu. Protože zatím k ní nemám žádný výtky, ani že je malá nebo něco takového. Ne. Líbí se mě na plínčáře. Takže myslím, že Apokalypse je asi jeden z nejlepších, co udělali. Dělej, kurva, sejmi se. Tak. Jo, já mám na maximum zase vyskylenou N20 zermičku. Umří. No tak. No tak když tady všichni běhají se submachine gunem. Jako dobře, fajn, tady to je taky hodnocený jako samopal, ale přece no, jak už jsem říkal, já to miluju z toho důvodu Peacekeepera, že to není jenom samopal, to je prostě hybrid mezi samopalem a puškou útočnou. Samopaly momentálně nějak extrémně nemusím, a ne z toho důvodu, že bych teď hrál se samopalem, ale prostě všeobecně si myslím, že mám navíc momentálně.
I když stále mám rád škropíka, vypadá hezky. A je to česká zbraň. Československá. Základu. Jo, nemám rád prasečí pistol. Ta je fakt šílená. To je taková tak střípit ty broky, jak absolutně nechápu, jak, kdo ji vymyslel, ale je to pěkný pako. Já si pro konci brát nebudu. Já si brát nebudu. Tak. Ani. Public Games. Yay. Achievement. Tak, to už vypadá líp. Tak jo. Já tam nelezu, protože tam je nějaký prase. Tak jo, to se zvládne jen tak tak. OK, ještě nějaký prase. Samozřejmě. Já to nebudu zakřikávat. Že vím, že bych to zakřiknul. Mejša. Se přeskočím, co? Tak jo. Hele, už to jde. Tyhle prasečí zbraň. Já vás nemám rád. Hej, kucí, losing C. Enjoy. Jenom jeden. Tak to si prdni. Tak, doufám, že jsi se rád spavnul. Tak. Se budu modlit, že odsud nikdo nepřijde. Samozřejmě, že přišel. Běž tam. Od toho bobřehy. Jo, je ví, skvělý, to jsem chtěl. A s tak před 5 minutama. Ty vado, trev ho. Tak jo, to už je lepší. Kucí, tohle se vám líbit nebude. Ale bude tady tohle. Tak jo, fajn, máme držet. Jak All Flag Secured, tam ty nejsou. Tady je někdo slepej. Nebo má rychlou ruku. To má jich. Jo. Tak jo, pal, dělej, to stíhaš. Jo, tak to jsem stihl jen tak. Pánové, krása. Prohráli jsme se mě momentálně absolutně jedno, já jsem si to užil, aspoň ten konec. Já udělám persárnu, kterou jsem dělat nechtěl. Ale vy mě za to neurvete hlavu, protože si přece jenom chcete užít zábavu. A už všeobecně jak, by the way, taky je. Say the pro camper with evil. Nevím, co je evil. Tak, okno, absolutní okno, já si někde vzpomenu. Lightning strike, krásně, hele. I charge your cup, boss. Shut up. I don't cup. Shut up. Thank you, buddy. You're my friend. Tak, nicméně, já si vezmu tuhle tu prasárnu, co mě tam celou dobu mastila. Ne, nejsem magor, ani si nejsem nějaký jiný pošuk, ale prostě nevím momentálně. Ji zkusím, jo, hledám si do výběru a když je to nepůjde s něčím jiným, tak ji zkusím. Když o to už tady mám i tu brokovnici, ale to nevadí. Ona je s ním stejně sran naším. I am an assassin. Tak jo. Ne, já jsem nechtěl lesat, já chtěl k VBSko. Tak, tu zbraň jsem párkrát zkoušel, celkem mě bavila. Ale samozřejmě stejně s ním moc nehraju. Já hraju zase pot, já nechci hrát pot. Chci hrát nad. Dělej, pot nechci. Domination jsem hrál teďko. Kucí, vy jste nějaký zežraný do toho podu. Spodku. Ne. Jo. Ale ratasket. By the way, tak jo, ale dáme. Něco jinýho jak pot. Jo, máme dick. Máme diga. Hardpoint? Hardpoint, jo. Ne.
Tak jo, máme Hardpoint, máme Domination Dig, což je v tom Afghánistánu, takový krásně rozkopaný místo. A tahle to mapa, už jsem ji hrál, říkám, ta se právě povedla, celkem jsem si to tam dával, mohl bys to tam dávat zase. Takže tahle ta mapa je vyvážená, konečně mapy z Apokalypsy jsou krásně vyvážený. Nestalo se mně, že bych tady našel zatím chybu na ní. To se mně v životě snad nestalo. Vždycky jsem měl nějaký připomínky, a když už tak jako přinejmenším malý a moc se mi nedal najevo, ale stejně tam byly nějaký připomínky. Tak jo. Kucí, tohle to je fakt divná zbraň. Jo, tady něco lezlo. Leze, leze po železe, nedá pokoj, až ti leze. Tak. Děkuji, my friend. Já, brokáda, to chápu. Tak, fajn, který prase. Tak, pojď sem. Tak, to už je lepší. O, do prčic. Tak, se měl šanci dát. Možná v jiném životě. Já miluji brokovnice. Fakt jsem velký fanoušek. Každý, kdo hraje s brokovnicí, je můj oblíbenec. Tam je díra v té zdi? Fajn, první nerovnováha. Bodem dal bych díru. Ale jenom tu jednu. Ani. Tak jo, tam nejdu. Fajn. Prý nemám dělat žádný kraviny. Tak. Teď se mi špunte. Už je otravu, ješ. Hele, Gangplank. Tam byl dole. Jo, tady nic, A, ty jsi tady. Tak jo, tak tam buď, já tě tam nechám, já budu hodný. Tak ano, někdo přišel. Trošku víc. Ale byl to jeden. Ale přišel hodněkrát. Ne, prdni si s tím. Jo, máme Cčko. Mnáčko. Harakiri! Já se budu vlastně zabít prakticky. Tak jo, tohle bylo hezký. Dobře, zabil nějaký Gangplank. Prapor? Jo, prapor. To je snad ty Čech. Mrtvola mě zabila. Nevím jak. Týpek se oživil. Ale fajn. Budu dělat, že se nic nestalo. Úzký prostor. Ale to nevadí. Ne, lehni. Rambo. Těší mě. Arnie. Jak? Odsud nám to bude kempy tady? Samozřejmě, že známe všichni místo příchodu. Ty C4 jsou fakt trapný. Ale respektuji je. Jsi pěkný blbec. Kam něco přileze, a to cítím v kostech. Cítím to v kostrči. Něco přilete a bude to velký. Kam a přilez. Já ho nesnáším, toho týpka, já ho tak nesnáším. Čau. Hele, to je brokovnice, děkuju. Vždycky jsem chtěl takovou velkou, tu tvojí konkrétně. Čiže to mě tady zabíjí celou dobu, už jí mám plný záda. Tak. Bude tady někdo? Už jde většinou odsuď. Proto jsem sem šel, protože jakmile se vezu na to a Ačko, tak se tam nahrne banda magorů. Tak jo. Nahrňte se. Kucí. Stojím tady. Já nebudu zprostý, To není můj styl.
Takže tak chcete mi říct, že to prase s tou brokovnicí je stejný prase s tou C4? Jo, fajn, je to stejný prase. OK, zůstaneme u toho prase, jo? To je. Tak. Nic nebude. Děkuju. Díky navíc, on zase své prohráli, ale to totálně nevadí. Tak. Já budu průběžně teda zatím při těch, tady těch mapách u Excitu, teďko jsem zkoušel, no jak se jmenuje teďko, pokrom. Zkoušel jsem prostě jinou zbraň, Excite, Afghanistan krásný, switching sides, takže ještě jdu jednou, jsem blbej, zapomněl jsem na to. Ne Peacekeeper, ale zkoušel Vectora. U dalšího bych mohl zkoušet zase něco. Tentokrát by to mohlo být zajímavější trošku, než takováhle prasárna. Tak. Super. A tudy půjdu. Tak. Člověk, co se stojí za svým názorem. No, občas se leží. Tak jo, pojď sem ty prase. Tak ne. Žádný losing. A tohle to je naše. Ne, to je to prase. Jo, zabil jsem Ramba. Jo. Jo. Tak jo. Co pak to tady máme? Čau. Jak s tím sakra střílíš? To je jedno. Já zůstanu svý Remingtonky. Ale prase. Tak jo. Rambo do prase. Něco jsem zabil, něco zabilo mě. Já zabil jsem Toma. A ne, Toma mám zase rád, to zabijím furt. Ne, žádný killy. Jo, ta zbraň není úplně nejlepší. Zkusíme hard rain ze srandy. Cí. Tak, holky. Asi nemají rádi oslovní kucí. Tak. Tady nic. No, tady ty popiré, aby se to nezhroutilo ty zdi. Myslím, že v této době se ještě starají vůbec o nějaký památky nebo něco takovýho. No, tak tady je můj fajn. Beru na vědomí. Co to sakra bylo? Ten si mě ani nevšiml toho. No já teda poprvé taky ne. Pojmul jsem podezření asi až po 2 sekundách. Ne, nic takového nebude. Měl bych vždycky před natáčením nějakého videa hrát intenzivněji, ať pak nejsem takový prase. Já. Tak, Akonax, čau. Ale ještě jednou říkám zase, i u tady té mapy, mapy se povedly u Apokalypsy, jsou to jedny z nejlepších, co jsem viděl zatím v této hře. A to je co říct. A co v této hře? Všeobecně v celém Call of Duty, kromě, pokud nepočítám, Call of Duty 2, to mělo krásné mapy. Ale to jsou památeční, na ty mi nikdo nebude šahat. Ale to snad všichni chápeme, co jsme hráli. Call of Duty 2. On koukám, že vždycky ty dvojky jsou takový zajímavý. Průlomový. Call of Duty 2. Call of Duty Modern Warfare 2. A Call of Duty Black Ops 2. Takže průlomový budou Ghost dvojky. Ne Ghosty. To je to prase. Kam jak s tím sakra může střílet? On s tím musí zaměřovat, aha. Jo, to jsou slagový zbraně. Já jsem zapomněl. Ne, slagový brokovnice jsou trošku jiný než normální, tyhle ty mají vlastně projektily do dálky. 21 kg, 31 smrtí, no moc na to hrdej nejsem, jako to není moje normální skóre. No ale nejhorší moje normální skóre je pravý opak. Tak jo, já se tady zatím budu hrát, když oni zase něco vyberou, ty šačce, co vybírají. Tak fajn, máme tady takeoff, wow, to ještě neznáme. To bude zajímavý. Tak jo. Jinak co tady?
bych si mohl ze srandy. Už jsem s tím i hrál, je to celkem sranda. Takhle. Tak. Kocíku, dej mi tam tohle. A sem bych prosil tenhle zaměřovač. Tak, bude to sranda, já se pobavím. No tedy, přeci jenom, že? Jako koukneme se teda na třetí mapu, což je Demolition, konkrétně Takeoff, což mám pocit, že je to výzkumná stanice v moři. První můj nápad byl, že je to olejová nějaká plošina. US Territorial Waters, Pacific Ocean. Já tak výzkumná galaktická stanice. That's galactic. Oh yeah. I like that. Fine. Že by jsme mohli vyletět tou raketou a mohla by být půlka té mapy by mohla být na měsíci. Kdyby jsme po sobě házeli opičky. Ne, tak ne. Kurusáci tam mají hodně opice. Máte rádi opičky. Já mám rád. Jsou hodný. Malý, hele, hrajem. Co jsem si to vybral? Já vím, co jsem si to vybral. Já vím, jak se s tím hraje. Celkem divně. A mně to připomíná stadion. To byla prasárna z mý strany. Trefit se doléma a pak doprava vedle toho týpka. To se jinak pojmenovat nedá. Tak, čau. Nevím, o co se snažíte, ale mě se to fakt nelíbí. My jdeme Demolition vlastně. Aha. Už nestíhám, ani kdybych se snažil sebe víc. Ne? Ale mohl jsem se pobavit. Aha, my útočíme. Protože já myslel, že bráníme. Proto jsem běžel na druhou stranu. Tak. Čau, frére. Tak. Ne, Tomáš. A co, tak aspoň už se snaží, už to není takový chudáček jako na začátku. Tak. Jinak, co tady? Nic. Lehni. To byl Tomáš. Ale Tomík se snaží, Tomík je roztomilej. Tak jo. Jsem lehnu. Ne, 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 ještě chvilku se netref, ještě chvilku se netref. Ty prase! Ne, dobře, dělám si srandu. Samozřejmě. Ne, doufám, že to... Byl Tomas? No tak dobře, byl to Tomas. To je ubu. Člověk, který mi to moc nejde. Boha jeho. Tak jo. Planting! Ne, ty vole, ne, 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 ne. Stíhám. Tak jo. 9898. 656878. Poli prdel. Kosiu. Jsem se tak soustředil, abych neřekl toho slova prostý, je. Že jsem se soustředil na ty kosy. Boha jeho, boha jeho. Žádný prdítko nebude. Tak jo. Tady nic. A to nějak moc. A to je z mu horem. Tak. Jo, tak aspoň nějak jsem pomohl. O to přece jenom jde. Tak. Pojď sem, kluciku. Šup. Hoši, vás vypadáte jak vodka do Rusáka. No, tak jo. Nebaví mě trochu přebíhat celou tu mapu, jenom bych tady nikoho nenašel. Tak. Tak, není. Jsi zajímavý, myslíš si, že jsi zajímavý, nejsi zajímavý. Tak. Jaký nejsi zajímavý? No, jsi 90 dospička. Jo, dobře, ty jsi zajímavý. Uznávám, uznávám. Fine, deal. Ale už tam sakra, dejte tu bombu. Tak.
to vypadá líp. Jo, Potter, nahoře, fajn. To ještě jde. Teď se budu modlit, aby hlavně to, co nahrávám, šlo použít. No, i když s těmi kosy už nevím. Aby to šlo použít z důvodu toho, abych byl slyšet i přes tu hudbu. Protože jim mám třeba jen hlas. A nevím, jak máte momentálně vy. Mohl bych udělat. Tak to bylo hodně dobrý. Já jak začal zpívat, tak to nějaký týpek šrát. Jak mají nastavený ty NPCčka, že mluví ze začátku. Ne, neumím běhat. Dobře, mohl bych udělat nějaký zpívací video, jsem chtěl říct a v tu chvíli se ozvalo šrát. Ok. Asi nic nebude, 90 rozpičko. Ono tak, prdněte to tam. Ty týpci umějí dobře bránit. Tak jo. Nebavíš mě? A tohle mě teda taky moc nebaví, ale... Když spojíte minus s minusem, tak z nich nebyl, že? Je to divný, ale je to matika. Tak. Teda je taky divná. Kupci. Co to bylo? M1 osmička. Ok, fajn. Zkoním pocit. Tak. Cí. Nezrušo. Tak. Ne, mě stejně trefil. No tak dobře, tak tohleto kolo vyhráli, ale ještě je to na nás. A my se nedáme. Ani nepoddáme. Super, to zvládáme. Tak jo, pojď. No, poběžte. No, sakra. Kluci, dělejte, makejte, já vám věřím, vy to dáte. Get it on, you fucking noobs. Kluci, to bylo taková... Oni to mohli dát prostě. Oni to nedali. Aspoň nejsem last kill. Jsem optimista. OK. Speech aside. Tak jo, já si vezmu tohleto zase. Jdu rovnou na to Bčko, protože tomu Ačku nevěřím, je divný. Tak jo. Ne, to jsem nechtěl skočit. Tak. Nic nebude. Moc bys papal. Tak. Pojď, dělej. Ou, tak tohle to není dobrá situace. To je, dělejte, defuzněte tu bombu. Kdo mě tady čornul zbraň? 98, ahoj. Tak jo, kde se ukážeš? To nikdo není dobře. Tak. Já už držím pusu. A schovám se sem na chvilku, ať se vyléčím. Já jich tu hodně. V okolí. Teď to bude vtipný, teď projde jeden. A ten druhý tam zůstane, jo? Sniper, no tak je to jasný, tak ty zůstáváš vždycky. Tak kluci, aspoň to ubraňte, jestli to byl schopný ten druhý tým, nevím důvod, proč my bychom toho nebyli schopný. Tak. A pojď mi help. Tak, já to říkal.
Šup, přebít, no tak, kucí, Hellstorm, ne. A tady čekal toho snipera. Ale tak nic tedy. No. Neva. Šup. Tak, looking for some fun. Ne, takovouhle jsem srandu nemyslel. Musím chvilku tohle, protože to umí střílet líp v blízkých vlastech. Čau. Oh, on to přežil. OK, fajn. Oceňoval jsem tě. Hop. Ne, nic takovýho nebude. Jsem chtěl říct. Ne. Jsi první notrené, kamaráde. Žádná zábava. Tak. Čup, ty budeš to samý. Jo, ale nehrzá do spička. Tady je okno. To jsou dobrý postřehy, ne? Jako, fuck. Ne. Prdítko s automatickou brokovnicí. Jako jo, fajn, chápu, jsou to také součástí hry, zbraně součástí hry. Ale stejnak? Fajn. Já vaše rozhodnutí plně respektuju. Tak. Ale respektujte moje, že vás nemám rád. Tak. Ale týpek. Tam byl. Byl jsem to já. Ale je tam furt ten druhý. Tak. To je jako, nehrajte se tam na nějaký ty... Tak jo, nikdo tam není. No tohle to mě opravdu nevadí, protože já dokážu zaměřovat i bez zaměřovače. Tak jo. Šup. Ne, dalšího jsem nedal. Tak fajn. Takový klidný odpoledne. Jsem trošku jít na nemocnej. A ještě si ti, jakoby, na to nahrávat furt můžu. Na to ten nemá vliv. Díky bohu. Ale doufám, že to aspoň na mě nemá vliv, že to není poznat moc. Jinak vlastně jsem nemocnej, takže jsem zůstal doma. Takže místo školy teďko naváčím. Což jako za to mi nikdo hlavu neurve. Extrémně vině. Tak, tady byl týpek. Oh yeah. Mám pocit, že mám last kill. A to je krásné zakončení. Tak fajn lidi. No já myslím, že byste to pro dnešek ukončili. Já se teď jdu vrhnout na zombíky. A ano, mám krásný last kill. A oni mě se neřeknou, jaký jsem noob. A já se s váma tady pro dnešek Já se s váma neloučím. Jdeme ještě zmastit jednoho. Něco říkal. Kromě motherfucker jsem nerozuměl ani prd. Najs něco, motherfucker. Tak jo. A velmi zajímavá písnička a velmi zajímavý vyústění to hry. Oh. Tak jo. Tak jo. Chci dvojtě tam. Jo. Ne. A nechce ani jedno. Au. I just wanna know if you wanna fuck me. Tak jo. Oh, já jsem momentálně soustředil a mě moc lidí nezastřelilo. Když oni mě stejně zastřelili, ale tak to už jsem si zvykl. 20 sekund. Ouja. To bychom mohli zvládnout. Ale teď to zvládáme, doufám. Jo. Ty to nedávaj. Tak. Jak jsem řekl. Nedávaj to. Vyhráli jsme. Tada!
Takže fajn lidi, já se s váma pro dnešek loučím, to by bylo všechno. A těším se na vás u dalších videí, konkrétně teda teďko se vrhám na ty zombíky. A pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát palec nahoru. A pokud by vás něco zajímalo ještě dál ohledně hry Call of Duty Black Ops 2, nebojte se zeptat v komentářích. Tahle ta mapa, konkrétně tahle, kterou se zkoušeli, hej, dobrý zakončení. Se jim hodně povedla, je super, má všechny ty mapy se povedly, Apokalypse ohledně mě, já si myslím, že je to jedno z nejlepších DLC, který kdy dali. A já se s vámi pro dnešek loučím u tohoto videa a uvidíme se u dalších videí. Tak jo, mějte se hezky.